Ahoj, pět jsem hlasí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Old World a my jsme tady asi v posledních dnech, to já jsem to moc nehrál vlastně, já jsem se k tomu ani nedostal od minulého videa, no vidíte to. My jsme tady v posledních dnech nejspíš války s Perzínou, uvidíme, já nevím, jestli s nima budu chtít nějak dělat nějaký mírový dohody nebo něco. Kdo ví, tady máme jednoho volného settlera, tady pravděpodobně zatím nechám, nemám ho kam stejně poslat teďka aktuálně. Já jsem koukal směrem tady na Gali, že bychom mohli na ně jako udělat nějaký jakýsi útok, ale Galové, to je bohužel jako, no bohužel, máme s nima nejlepší vztahy, jo, jako že plus 130, no. Si rozkmotřit teďka i... Koho můžeme zabít? Počkej, můžeme na Perzi udělat takovýhle útok, to by bylo super. Assassinate. Nemůžeme, shite. Requires not a national leader. Slender, pomluvit. All nations, minus 40, wow, to je dobrý. Infiltrate, co to znamená, plus 60... Reveal territory. To je dobrý. OK. Zkusíme tohle. Jak dlouho to bude trvat? Tady nepíšou kola. Nebo nevidím kola. Tři kola. OK, to je tady. Jo, nahoře, to jsem slepej, ty vole. Já to hledám vždycky někde tady u tohohle. U ceny to hledám, ale ono je nahoře. OK, dobrá. Já jsem si říkal, že bychom mohli zabrat tady to dánské město, tím splnit tu ambici, že bych tam založil město, ale nevím, jestli se tam vůbec jako dostaneme. Já se tam nemůžu dostat, že jo? Já nevím, jak se tady jezdí po moři. Mimochodem jsme všechno je propojený. Jo, skoro je propojený i tohle. Normálně přes tohle sto, kdyby tady neměli zabraný tohle sto. Tady udělat cestu. Hele, mimochodem, tady, co tady? Tady jsme ještě nic neobjevili. Ojojoj, počkej, kde mám já toho průzkumníka? On je tady automatizovaný. Cancel, děkuju. Spodem to neprojedu, tady by mi ho kuchnuli asi možná. A horem to vezmeme. Přes Babylony? Můžu to vzít přes Babylony? Uvidíme. Tak jo. To je jedna věc. Druhá věc je s našimi... Tady mám lučišníky. Co já jsem s váma chtěl dělat, pánové? Jo, tady nahoru, jestli nahoru Egypt něco asi, že jo. Ale s Egypty máme dobrý vztahy teďka, tak to je v pohodě. Možná bychom se mohli tady opevnit, udělat trošku předsunuté pozice. Se tady opevnit. A třeba jít do protiútoku, když bude nutné, ale... Tak. Dobrá. A uvidíme. Uvidíme, jak to půjde dál. Uvidíme, jak to půjde dál. Perzie tady bojuje a oni jsou stráky ve válce, ale to už dobili asi. Ne, tady ještě nahoře, tam je jedno, myslím, že jedna osada trácká, tak to by měli ještě tady s tím bojovat. Počkej, my jsme vlastně ve válce s Babylonií, já jsem úplně zapomněl. Jo, my jsme ve válce s Babylonií, no neke, jo. Tak já budu se přesunout nějaký jednotky na sever trošku. Ona otázka, už ji zemřel, jasně. Ištarská brána dokončena, wow.
OK. Následující ambice jsou odkazy, jestli máme 20 let, respektive 20 kol na toto splnit. Ištarská brána byla dokončena, to nám přidalo další body, máme 31 bodů, jsme se téměř v polovině. Ale... Král Uši Velké zemřel, ve věku 60 let ani neuvidíme pořádně, asi možná uvidíme ten obrázek tvůj ve stáří. Hypias jiný hlavou cypselické rodiny a vládne teda královna Charlie. No. Královna Aspázia je nyní hlavou alkmenonické rodiny. Ježíš, to budou zase vztahy. Tohle to je vždycky úplně masakr, jak se vám s tím zamíchají vztahy. Jo, mimochodem, teď se koukněte na tu vládu, ty bláho. Ježíšmarja, to se změnilo. Ta, jak se to jmenuje? Argiacká rodina, tady má tři místa. I když to je manžel, následovnice a tohle je kancléřka, nebo ambasadorka vlastně. OK, dobrá. Královna Charlie nová má nyní ambici. A tady je Uši. Uši byl dobrý vládce, Uši toho zvládl hodně. Vítězně nás vedl v obraně proti Perzii. Zvládl toho skutečně hodně za svou vládu, za svůj život. Tak, musíme jmenovat kancléře, jak jsme tomu s rodinama. Cypselická rodina by měla získat místo kancléře, pokud by to šlo. Vévodkyně Ftia by tam byla asi ideální. Ježíš, ona vládne ale tomu, do prčic, ona vládne Pele. Tak to nevím, jestli tam... Ona je dobrá guvernérka, ale... Můžu to nechat neobsazený zatím? Možná jo. Chance for peace? Peršani chtějí mír? Ne, Vandalové. Truce... Už jdujeme... Proč bychom měli udělat mír? Můžu udělat příměří. Já upřímně jako příměří moc s vandalama jako válčit nějak extra nemusím, není důvod. Si se přijde o legitimitu, ale to mi nevadí. Imigranti, co to znamená? Silná kultura, silná kultura v té event. Profipolisu, díky silný kultuře. Plus jeden občan. Nebo plus 12 příkazů a scout. Hele, scout by se mi docela hodil. Kde je to město? To je tady. To by se mi docela hodil, ten scout. A občana mám tady jednoho a úplně jako nutně nepotřebuju tady dalšího. Takže já si vezmu tohle. Hlavně kvůli tomu scoutovi teda. A toho hnedka využijeme. Půjdeme ho sem potřebu prozkoumat. Tak, jestli tam dostanu vůbec. Další události. Sporting Chances. Rozvinutá kultura v Sardisu. A atletická tradice archery. Atletická tradice zápas a equestrian. To nevím vůbec, co to je. Střelce. Vezmeme střelce. Lučišníky. Tak, lučišníci tady budou mít svoji tradici. Mathematical breakthrough, nějaký průlom. Rozvíjící kultura v Pylosu, nový učedník nebo 520 vědy. Wow. Máme nějaký dvořany, máme jednoho vědce, což je scholar. Což už mám scholar, já už nechci dalšího. Dáme 520 vědy. Boom. A vyzkoumali jsme tohle, to je krásný. Ištarská brána byla dokončena. Kdy byla dokončena vůbec? Hezký. Si pamatuju, jsem měl takovou dětskou encyklopedii historickou a vím, že tam byla v rámci Babylonu, myslím, že nebo něčeho v toho období nějak tam byla vyobrazena, tohle tam. Smrt guvernérky. Guvernéra? Guvernéra. Zemřel v kanceláři, ne v úřadě. Vybrat nového guvernéra. Plus 6 věda.
Minus 1,6 trénink. Tady je problém, že teďka já se moc nemůžu orientovat podle tohodle, jak co máme, plus 75, plus 44, plus 152, že jo, jak to ovlivní. Protože tohle je furt ještě jakoby to, co dodával uši. Ještě se to neproměnilo v rámci královny nový, myslím, že. To se promění až příští kolo. Takže... No. To já bych tam normálně dal královnu, ať tam vládne, co? Ale ono to je zase blbý, aby tam vládla... Oh. Královna, vdova... Řekněme vdova, nevím. Ona má minus kulturu teda, ale minus nespokojenost plus vědu. Oh, ne, prince consort. To by byl minus 2 nespokojenost. Prince consort, prince Periander teda. Dáme tohle. Plus výzkum. Tak, my, počkej, proč mi to tady nenabídne větší nějaký? Co to je tohle? Zdarma katapult za jedno kolo. Hele, to beru. Katapult zdarma jedno kolo. Pff, wow, dej to sem. OK, takže příkazy. Vyléčit. Vyléčit. Přesunout. Tady máme dělníky, kteří nemají co dělat. Tady taky. Upgradeovat na palác. Tady je tady to filtrování, ano, můžu tady mít takhle filtrovat ty jednotlivé budovy. Můžu si vyfiltrovat ty, které jsou jako validní nějakým způsobem. Který, nebo tady můžu divy, tady můžu vylepšení těch z těch jako vesnických nebo přírodních políček, nebo venkovských, tak, tohle městských políček. Ale zase ne všechny tyhle políčka vyžadujou opravdu městský políčko, že jo? Ministerstvo. Já můžu ministerstvo upgradeovat na palác. Jaká jako je v tom výhoda to upgradeovat na palác? Oproti tomu postavit extra palác. Je v tom nějaká výhoda? Jo, chci mít radši extra palác. To je docela dobrý, ale. To upgradeujeme. Víš, co jsme tak, jak to upgradeujeme na palác. Jo, to je rovnou, to je instantní. Oh. Instantní palác. Stačí zalít 150 ml vody a za dvě minuty to přikrýt. A máte instantní palác. Tak. Ministerstvo tady můžeme postavit. Proč ne? Co tady je? A tady je důl, ale. Proč mi to tady... Tady je důl? Nebo pila tady je, nebo co to je? Lumber mill. No jasně, proč mi to tady jako, že tady můžu? Protože tady je to políčko, možná to je lepší, ale to na to dlabu. Pojď sem. A tady nemůžu postavit ministerstvo. Proč? Requires adjacent improvements. A ono to musí být vedle toho do... Oh, wow. Oh, shit. Tak to postavíme tady, ne? Nebo můžu to postavit tady? Zbourat... Jak to, že tady to můžu postavit? I když tady už něco je. A tady to nemůžu postavit. Příkazy mám. Hold, co to dalo? A já tady to musím potvrdit, abych to zabral. OK. A jo, já to postavím místo té pily. Já tu pilu můžu postavit jinde, to je v pohodě. Teď už to nepostavím, protože už nemám možnost, ale... ministerstvo. A jo, postavíme. OK, dobrý. Postavím to místo pily, já tu pilu můžu postavit jinde, to je jedno. Třeba tady můžu postavit pilu, že jo, nebo tady můžu postavit farmu. 12 farma? What? Kde se tady vzala Hamlet, počkej, farma. Takhle velká. Tam jsou bonusy, ještě tam dává tohle. Jo, tady postavím farmu třeba, počne. Co dál? Settler toho nechci.
A dělník. Tady jsme postavili Štarskou bránu. Je to hezký. To je hezký. A tady můžeme postavit nekropoli, když budeme mít 900 kamen. A tady můžeme postavit pevnost. Wow. Wow. Ale chtěl by to furt železo. Škoda, že nemám přístup k budovám. Mám přístup k budovám. OK, dobrá. Když nejsem na políčku, tak. Tady můžu postavit kámen ještě na 9 kamene, by tam kamenolom. A tady můžu postavit důl na železo nahoře, na tom kopci, tam je plus 8. Postavíme ten kamenolom tady. Tak, výborně, tím pádem to jsme prošli naše jednotky. Civilní, průzkumníci zde. Tak, počkej, nějací naši střelce dáme na kopec tady někam, ať mají dohled, výhled, přehled. Vás posunu taky nahoru a vyléčím, tak uděláme to konečně jednou správně taky. Tady máme docela jednotek asi dost, i když tady bych mohl nechat jednotky nějaký. Šup, vidláky tu necháme, šup, tady mám spoustu jednotek. Já se sem nedostanu, ale to je problém. Já nevím, jak jít přes řeku, přes vodu, přes moře, tak spíš. Možná půjdem do ofenzívy, proč ne, že jo? Vy se potřebovali vylepšit, to jsem myslel. Tak, konec kola, nemáme příkazy. Cool. Budeme mít katapult, ten se hodí. Dobijeme hnedka hlavní město. Bychom mohli minimálně jako poslední věc udělat ve válce, dobít hlavní město a ukázat jim jako, že si s Řeckem nebudou zahrávat. Máme ještě práčata. To musí být nějaký omezení v rámci té obtížnosti, že to ten počítač nevylepšuje na lučišníky, protože může. A nedělá to, ale nevím. Křesťanství. Založeno. V Peršani založili křesťanství. Wow. Minus 1 odvaha, jasně. Disciplína, jasně. Tak, to jsme vyzkoumali. Teď můžeme dělat coinage. Může mít boost za 4 kola, může mít 200 železa, kamene a dřeva. To není špatný. Za 7... jo, počkej, to není Maceman, to je jako technologie právě na ně. OK. Asi to coinage, automatizovaní dělníci, to bude dělat paseku, ty krásu. Pacify City, to je Yurty Complete 3, to je přes kanceláře nějaká věc. Tady máme trh. Ale jo, vezmeme tohle z toho. Události. Počkej, já jsem se chtěl podívat na náš strom. Jak to teďka teda vypadá. Už jí zemřel. Královna žije, tady se nám to teda, tady nám jede tenhle strom, tahle část, ty bláho. To je ta linie Alexandrova a Ftii. Nám tady jedou, tady nemají děti ještě, ty vole. Wow, tahle linie vymírá, ale. To je přímá linie. To je přímá linie. Od Filipa, Alexandra, Telesily, Kristiána, Charlie, Artemisia, nemají děti. To už ani mít nebudou, v 37 už je docela pozdě, jako v reálu můžete, že jo, ale v za A v té době a za B v té hře, že? Takže pravděpodobně asi přeskočíme. Tenhle Yoda by měl být následovník, teoreticky. Nebo ten je třetí, že jo? První, druhý, třetí, čtvrtá, v podstatě. Ne, čtvrtá, ale už čtvrtá. OK. Jak to, že tenhle je? Wait. Proč jsou jeho děti víc v následovnictví než její děti, když ona je přímým následovníkem? To nechápu. Možná protože je syn.
Ale potom proč... On je mrtvej, tak proto ona by vládla. Ale protože on byl syn, i když ne, ale nebyl prvorozený, tady se nehraje. Ha, je zvláštní, OK. Dobrá. Události. Založeno křesťanství. Minus 40 křesťanství. Máme se všema náboženstvíma takový jako nic moc vztahy, takže to by jen tak hrálo, asi to by bylo taky stejný. Kdybychom... A zvedneme si legitimitu trochu. Proč ne? Nazdar. I když to jsem, na to jsem se měl vykašlat, ona za chvilku umře, legitimitu nepotřebuje a křesťanství vztahy... OK, no to je jedno. Čas pro příměří. Au, chtějí to ukončit už. Ale já ještě nechci, já potřebuji dobít to město ještě jedno, technicky vzato třeba. Co? By bylo fajn. Ještě ne. Ještě ne, už se bojíte, co? Jdeme do protiútoku, tak se bojíte. Svíňuchy. Nebo bychom mohli dobít tohle město. Můžeme tady překročit moře? Nemůžeme. Fuck. Další události. Profesionální armáda nebo dobrovolníci. To jsem chtěl udělat, profesionální armádu. Protože dostaneme plus 2 trénink ze všech pokladnic ve městech. To bylo fajn. Oproti tomuhle, co jsou dobrovolníci, dostaneme plus 20. Dobrovolníci jsou plus 20 tréninku za kolo, za každou válku. OK, ne, profesionální armádu. Boom. Tak, profesionální armáda a nepokoje na závodech? Oh, wow, jediná možnost, ne, dvě možnosti, tyhle nemůžeme. Nepokoje dnes vypukly v cirkusu, no, což je to závodiště, že jo, myslím, že to bylo, tak se jmenovali ty starověký závodiště, cirkus. V Pele během závodu vozů mezi podporovateli modrých, zelených, červených a bílých týmů. To je jako modročapkáři a červenočapkáři. Čapky budou takové. Zelené, modré čapky, červené čapky. Mě vzniknou rebelové, wow. Wow. OK, máme možnosti. Blbé možnosti. Buď to popravit všechny ty vůdce. Já nevím, jestli ringleader se znamená jako vůdce těch asi týmů, těch podporovatelů, co vedli ty nepokoje. A popravit je. Tu možnost jsme dostali, protože Charlie není děsivá jako hrůzu nahánějící. A nebo mám možnost, že přes tu míru násilí tohle je záležitost místních soudů. Minus 390 civic, jau, ale hlavně plus 60 nespokojenost v Pele, jau. A tady mi vzniknou tři rebelské jednotky, au. To OK, tady vzniknou čtyři rebelské jednotky, tohle byla nejlepší možnost. Kdyby byla... Compassionate, OK. Tři rebelské jednotky, no co se dá dělat? Zapte je. Jo, já musím na blízko asi, co? Je, já se potřebuji rozložit vlastně. Oh, shite. Já to nemůžu, já už si to pamatuju, já to nemůžu stejný kolo. Jo, OK, sekerník. Bum bum. Nemáme kopínka někde tady, to bude docela masakr proti tomu, já mám samý sekerníky teďka. Ten vůz by tam mohl zajet. S tím vozem bude problém jich tam. Možná by si tam mohli ještě stáhnout tyhle jednotky. Proč tohle je zelený najednou? Tam musí být nějaký bonus asi, že jo?
Tam je určitě bonus jako obrany a útoku, ale to je všude. Okay, to je jedno. Tak, to jsme udělali tohle, teď potřebuju naše průzkumné jednotky, aby se pohly. Druhé průzkumné jednotky, aby se pohly. A já se nedostanu přes Egypt. Ty krávo, já se nedostanu přes Egypt, tak to je... Tak to je docela, tyhle města, tahle města jsou odříznutá, já budu muset bojovat s Egyptem. Příští válka musí být s Egyptem. Tady se nedostanu nikam, co? Wow. Tak to jsem pěkně vloji, ale... To jsem neměl s nima se hejbat už. Jsem si zbytečně ukrojil příkazy. Egypt, poslyš? Obchodní mise. Ty, co to dělá obchodní mise? Hmm. Tak možná tohle už bylo podle té nový královny, pač je to stejný jako minulý kolo. Okay. Ovlivnit můžeme. Zatím, ale zatím se do toho nebudeme moc montovat, pač by to nemuselo dopadnout taky dobře. Já bych chtěl spíš tady pokračovat v tomhle tom. Tak, já jsem bez příkazů. Ona má málo příkazů, má 30. O 6 mý než měl uši. Mě zajímá nejvíc asi tohle, to, co se tady bude dít s těma rebelama. A potřebuji dosadit generály taky do prčíc. Já potřebuji dosadit generály, takže v Babylonu jasně zemřel panovník, v Egyptě zemřel panovník, princezna Artemisia. Mě zajímalo, jak to probíhá v momentě, kdy já bych teďka to minulý kolo dal ovlivnit panovníka. Ten panovník teďka zemřel, tak ta akce se zruší, nebo budu ovlivňovat toho nového panovníka, nebo jak to funguje? Infiltrovali jsme nepřátelské teritorium Perzie a odhalili jsme prison conscripts. Jasně, můžeme naverbovat ty vězně, ale nebudeme to riskovat, pač to může vést k dalším událostem a conscripts jsou jako pěchota, kopníci, jako něco takového. Co lepší než milice obyčejná? Ne, nepotřebujeme. To není, nestojí to za ten problém. Hele, tady mám ještě lučišníky do prčic, okej, okay, palte. Katapult, pál. Ono to dělá vlastně poškozený i bočním jednotkám, to je super. Wow. Ty sem a ty pojď zabít tohle, ty to taky na to zautoč. A tady je ten sekerník, tak ty pojď sem a doraž to, tak výborně. A zbavili jsme se povstání. To znamená, my tady můžeme jít dál do boje, asi nějak. Zio. My máme obranu. Tady můžeme mít... Můžeme zautočit na ně, na město hnutka, boom. Takový jako polechtání, ale proč ne, že? Ten masakr, jak můžou střílet daleko. Ono to ve výsledku jako nic nedělá, že jo, samozřejmě, ale... je to takové... Mounted. Má tady nějaký jízdní jednotky? Nemá. Ale má tady spoustu jednotek. Možná ten mír nebude zase takový blbej nápad, ale uvidíme. No, hlavně mi nezbývají příkazy na civilní jednotky, že? Města mají co dělat. Wow, ok, Pela. Já potřebuji ty elders, takže občany. A ona chce mít ještě Treasury Forum a Archive na 4. My máme tady na 2. Takže, my potřebujeme Master Poet. Boom. A Elder Acolyte. Boom. Master Acolyte. Boom.
Tak, tady máme vybaveno. Dál. Šalkis, to je tady. Ok, tady to docela oprus. Tady bychom mohli dát toho rybáře. 7 kol. No, co se dá dělat? Boom. Tak, tady můžeme to treasury třeba dát. Proč ne? A tady můžeme začít třeba jít zdi? 5 občanů tu máme, ajajaj. Zdi bychom mohli. Jo, plus 9 nespokojenost, to je docela slušný. Cizí populace plus 2, okej. Bych chtěl nějaký výčet budov, který snižují nespokojenost. Já jich moc nemám totiž. Já vím, že tam jsou jako lázní a takovéhle věci, ale... To je 10 kol je strašně na dlouho. Mi přijde, že je lepší prvé zvednout ten civic asi. Tak, dobrá, ještě sardisu produkci. Já bychom taky mohli z fórum dát. Dobrá. A to bude všechno z dnešního videa i z tohohle kola. Teda spíš naopak, z tohohle kola i z dnešního videa. Válka s Perzí pokračuje, já nevím, uvidíme, já si to snad si dostanu, snad budu mít chvilku se zahrát mimo natáčení, tak bych se s tím nějak tady popral a postoupili bychom třeba ve válce proti, ale tady jsou vandalové, tady je nějaký město, wow. Jsem neměl dávat ten mír s vandaly, no příměří. Že bychom se pokročili, třeba to dobili tu parsu, jestli by to šlo, uvidíme. A pak bychom asi bojovali nejspíš s Egyptem, třeba, protože Egypt je docela je silnej a jako je, máme s tím nejlepší vztahy asi ze všech. S Asýrií máme dobrý vztahy. Jak je na tom Asýrie, s kým válčí? S Egyptem i s Babylonií, to by se jim líbilo. Ale jo, Egypt mě štve, že nám tady brání raz, dva a tři. Problém je, že jakmile budeme ve válce, tak tahle města jsou... s Egyptem válka bude docela oprus. To nebude jen tak s Egyptem, to musíme nějak vymyslet ještě, hele. S Egyptem bych to možná vhodil asi až na konec. Perzie nám zabere dost času, Perzie má tady spoustu sídel, měst a všeho, to můžeme dobývat ještě do Aleluja, ale pak proti Egyptu to bude muset být Blitzkrieg. To bude muset být těžký Blitzkrieg a bude se muset dostat jednotky, nevím jak, ale nějak to bude muset udělat. Dobrá, pro dnešek teda skutečně všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Old World a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.